Dobrý den. Jmenuji se Martin Pokorný a reprezentuji společnost Alvit, inovace a vzdělávání. Dnes bych vám tady chtěl představit se svými kolegy, kteří už pilně pracují, náš nový projekt, který se jmenuje Učitelé na zkušené. Díky tomuto projektu získá 64 učitelů a učitelek zkušenosti s výukou na zahraničních mateřských školkách. Cílem tohoto projektu je zorganizovat 8 týdenních odborných stáží vždy pro 8 pedagogů mateřských školek v hostitelské zahraniční organizaci. Každá stáž se navíc bude konat v jednom z 8 různých zemí, jako například Finsko, Švédsko, Itálie, Řecko nebo Velká Británie. A učitelé se budou snažit podrobně zabývat možnými funkčními a zajímavými výukovými metodami v zahraničí. Navíc obsahem projektu je také 8 workshopů, kde účastníci stáží budou prezentovat své zkušenosti ze zahraničí ostatním učitelům na svých mateřských školkách. Přenos těchto informací zajistí také závěrečná konference pro širokou veřejnost a publikace, která shrne všechny tyto zkušenosti. Pokud vás zajímá tento projekt, či máte jakýkoliv dotaz, navštivte prosím náš portál na adrese www.alvit.cz/stáže. Děkujeme.